Martine, dneska pro tebe osobně zápas po delší pauze, tak jak jsi se cítil na ledě? Tak já jistým jsem neměl, abych byl nějak vyřízený, zase to ne, ale je dobrý zase začít hrát po dlouhý době. Ne? Doposud se Kladnu dařilo ty zápasy otáčet, dneska to bylo naopak. Čím si vysvětluješ, že vás Kometa od druhé třetiny tolik přehrávala? Tak přišlo mi, že nás možná trošku podcenili tu první třetinu, jsme na ně trochu vlítli a vytvářeli jsme si tam dobrý střelecký šance a potom tu od druhé třetiny jako kdyby zapli, začali hrát naplno a ukázala se kvalita, no, ale zase ty góly byly po našich chybách, jo, že by nás nějak přehráli, to si nemyslím, spíš zase jsme udělali nějakou individuální chybu třeba ve středním pásmu a oni takový zkušený tým nás určitě potrestá. Dneska rozhodovali hodně přesilovky, ty si hrál ty na straně Kladna, našel jsi tam Brenda u Danela, je to něco, co trénujete takhle na tréninku, tu křížnou přihrávku? Popravdě vůbec jsme netrénovali spolu přesilovky, takže moc si netrénujeme, třeba jednou týdně, ale nevěděl jsem, no, jako fakt ani jsem nevěděl, jestli vůbec budu hrát dneska, dozvěděl jsem se až před zápasem, takže neměli jsme čas si něco nacvičit. Určitě to jsem měl dát, myslím, že i Adam mi tam nahrával křížnou nádhernou a možná jsem si to měl zpracovat a počkat si, až třeba spadne trochu víc, jak se bude přesouvat, ale samozřejmě nemohl jsem vědět, že budu mít tolik času a chtěl jsem to vystřelit z první, abych nic neriskoval, ale jak říkám, jako to byly šance, které jsem měl určitě dát, i tu první, jak tam vyrazil betonem a měl jsem poloviny odkrytý brány, takže to je na mě. Necítím, já jsem byl nemocný teďkom kolik 10 dní, jsem měl antibiotika, takže zase jako ne od začátku, ale není to úplně ideální, jak to bylo třeba předtím, ale každý den líp a líp určitě. Jak se z toho dostává do toho herního zapojení, protože dlouho si na to čekal? No, je to jiný samozřejmě jako trénink, když třeba jdete ten trénink naplno, tak je to pořád něco jiného, nemáte tam třeba tolik osobních soubojů. Je ta rychlost, jako i když se snažíte jít naplno, tak zápase přece jenom víte, že je to zápas a jdete tam o to víc naplno, takže není to jednoduchý, ale musím se na to zvyknout, no, je to moje práce, takže. Jak jste vlastně měli jako tým takovou tu show na začátku Jarda Pletny? Měl se to jako hráči vůbec obrnilo to něco trošku? Nerozumím. Atmosféra zápasu to byla trošku jiná, když jste viděli, že vlastně přijde to konec. Jako pro nás, pro hráče asi ani ne, jako samozřejmě Pleky je taky kladenská legenda, že jo, vynikající hráč a skvělý člověk, ale že bychom se připravovali nějak extra jako kvůli atmosféře nebo ne, to ne, ale fanoušci byli samozřejmě vynikající, byla plnka, takže je to skvělý.